Já poslouchám jmenové, protože nemám... Aspoň prosím o ticho, jo, já tam mám jednoho takového, jedno kuče ani tady, že jsem vedlej, tak mám pro tebe speciální jídelní lístek postavený. Okay. Když jsi mohl udělat, prosím tě, místo na tom na stole. Pustí, jo, Martina. Jsi místo na stole. No, žaludku místo má. Nemá, teď jsem dojet. No, nevrni. Pustí. Teď jsem dojet. Teď ti udělali speciální. Máš, pozdrav od mebe, Alba. To je krásné. To chodí, to chce chodit. Dej pryč, Jirko, dej pryč ten křem. Máš to hezký. Ten křem dej pryč. Hezký. Nemám. To je barátko. Jo. Ještě jestli je zipnou, tak já to jenom z větší dálky. Tady má Jirko.